Augustin je hledač. Hledá odpovědi a nakažen Cicerovým Hortenziem hledá odpovědi na otázky zásadní a věčné, na otázky existence, Boha a morálky. Mezi 20. a 30. rokem svého věku hledá odpovědi na tyto otázky na místě, kde se mu zdá nejpravděpodobnější, že je může nalézt, tedy mezi manichejci. Nepředpokládám, že velká část z vás má obrovskou touhu ve svém srdci dozvědět se, kdo to byli manichejci a v co věřili a vyslechnout si hodinovou přednášku. A proto jenom velmi stručně, co Augustina asi na těch manichejcích, co to bylo za bandu, přitahovalo. V první řadě to bylo jisté elitářství, dalo by se říct. Augustin byl chlapec z městečka, dorazil do Kartága a manichejci byli ti cool, byl ten cool crowd, byli to ti, kteří sami sebe považovali za lepší než ten, jako, než ten základ, takový ten křesťanský, než ten mainstream obecný, že víc vědí, že jsou nadřazeni jak intelektuálně, tak morálně. A to Augustinovi tak nějak konvenovalo. Chtěl patřit mezi ty lepší, mezi ty víc cool chlapce. Druhá věc, která mohla přijít Augustinovi docela přitažlivá, je, že mu odpovídali manichejci docela srozumitelně na jeho základní otázku o původu zla. Jejich představa byla taková, že svět je strašně jednoduchý, je to spor mezi zlem a dobrem, který, což stotožňovali z velké části s duchem a s hmotou. Co je hmotné, je zlé, a co je duchovní, je správné. A když je něco špatně, no tak to je jednoduše z hmoty. A naším úkolem je se z té hmoty vymanit. A s tím souvisí třetí věc, ve které mohlo to manichejské učení Augustinovi vyhovovat, a to, že pokud to zlé je z matérie, z hmoty, no tak není země, protože já jsem duch. Takže když dělám něco špatně, když jsem něčím svázán, tak to není úplně moje vina, je to vina té matérie, té hmoty, která na mě působí. Takže mohl, ne u všech manichejců, ale u některých manichejců fungovat jistý jako alibistický rozměr tady toho, že to jsem nebyl já, to byla hmota. A teď k tomu, co Augustinovi nevyhovovalo, co ho zneklidňovalo a co ho v důsledku odvedlo od manichejců. Jednoduše to, že to byly bullshity. Ne všechno, samozřejmě, ale mnohé věci v Mányho spisech a v manichejském učení zkrátka pojednávaly o věcech špatně a byly to omyly. A Augustin v téhleté době, už mu je 25, 27, 29, tak už si pomalu zvyknul na to, že nejchytřejší ze všech lidí, které zná. A že když se něco snaží pochopit, rozlousknout a nejde mu to, a někdo tvrdí, že tomu rozumí a že za tím člověkem zajde a žádá ho o vysvětlení, že velmi často se mu stane, že ten, kdo tvrdil, že tomu rozumí, tak je pěkný kecál, pěkný bullshitter, protože tomu ve skutečnosti taky nerozumí. Ale daří se mu předstírat, že tomu rozumí. Ale Augustin se nenechá díky této schopnosti, inteligenci, tak se nenechá opít rohlíkem. A když narazí v Mányho spisech na nějaké astronomické nesrovnalosti, kdy svědčtí vědci tvrdí jednu věc
a má tvrdí druhou věc a má proto velmi vachlaté, nevhodné podklady a argumenty, tak jde za Manichejci a ptá se, co to znamená? Mně to připadá, že se tady Mány mýlí. Kdy tvrdil, že je Duch Svatý. Tak jak se může Duch Svatý mýlet? A Manichejci, já mám plně pochopení. Ten Augustin musel být taková osina v zadku. A tak mu říkají, hele Augustine, počkej, buď trpělivej, brzy přijde Faustus a ten ti to vysvětlí. To je kapacita, to je machr. No, a Faustus dorazil a Augustinovi otázky nedokázal zodpovědět. Docela překvapivě, přestože Augustin shledal, že Faustus není zdaleka tak vzdělaný a chytrý, jak si mysleli jeho stoupenci a přívrženci, že ho obdivovali mnohem víc díky jeho výřečnosti, přestože jeho znalosti neměly zdaleka takovou hloubku, jak mu bylo slibováno, tak přesto, že byl manichejec, manichejský biskup v úzovkách, tak Augustin má mnoho co dobrého o Faustovi říct ve svých vyznáních. Poslouchejte. Když jsem to předložil k úvaze a k řešení, byl velmi skromný a neodvážil se přijmout tak obtížný úkol. Věděl, že těmto věcem nerozumí a nestyděl se to přiznat. Nebyl jako mnohomluvní lidé, které jsem musel snášet dříve a kteří neřekli nic, když se mě pokoušeli poučit. Faustus měl srdce, které k tobě, pane, nebylo upřímné, ale přesto bylo dost uvážlivé k sobě samému. Byl si vědem své nevědomosti a nechtěl se neuvážlivou diskuzí dostat do slepé uličky, odkud by pro něj nebylo žádného východiska ani snadné cesty zpět. Proto jsem si ho také oblíbil. Krásnější je totiž skromnost toho, kdo se přizná, než to, co jsem si přál poznat. A to, že je takový, jsem zjišťoval při všech obtížnějších a složitějších otázkách. Tedy Augustin říká, Faustus byl mnohem méně intelektuálně na výši, než mi tvrdili. Ve skutečnosti Augustin říká, já jsem v těch 29 letech už toho měl nastudovanýho víc a byl jsem chytřejší než Faustus. Tak podprahově. Ale zároveň říká, ty brďo, ale ten Faustus na to, že on byl zpravidla nejchytřejší v každé místnosti, ve které byl on, tak měl docela dost jako takovou intelektuální pokoru, že dokázal uznat, na to nemám odpověď, namísto toho, aby to okecával, namísto toho, aby používal argumentační kličky, namísto toho, aby mě umlčel svojí autoritou, tak řekl, na tom taky moc nerozumím. A to Augustin obdivuje. No, a přeci, co považuji za naprosto skvělé a považuji to za genialitu Augustina, je něco, co je docela základní a přitom nám to chybí docela dost, že Augustin dokáže ve své hlavě udržet dvě rozdílné myšlenky, které jsou vzájemně v napětí. Augustin říká, Faustus nebyl zas tak chytrý, jak si většina lidí myslela, ale byl to docela půl chlápek. Jako bez spousty věcí si mě získal a byl v mnoha věcech lepší než spoustu lidí, který jsem potkal. A přeci první zmínka, když ho zmiňuje, tak říká, biskup jménem Faustus, velká ďáblova past. Augustin říká, Faustus byl docela slušný, decentní člověk. A přeci, a právě proto byl velká ďáblova past. No a přijde docela dost radikální.
Ale z hlediska Augustinova, on říká, spoustu lidí byli křesťané a byli opiti rohlíkem, byli přitáhnuti právě i Faustovým charakterem, výřečností, milým vystupováním, konec konců i tou jeho pokorou. Byli přitaženi k manichejskému učení, a to znamená odtaženi od Krista. Augustin dokáže udržet v hlavě obě dvě tyto myšlenky. Faustus mohl být decentní chlápek, ale zároveň to byla ďáblova past na mnohé lidi, které odváděl od Krista. A není úkol. To, co odvedlo Augustina od manichejského učení, bylo to, že se nespokojil s těmi odpověďmi, se kterými se spokojili téměř všichni ostatní. On měl svoje otázky a nehodlal ustat v jejich tázání se, dokud nedostal odpověď. Dokud tomu nepřišel na zub. A teď čas od času se v nás objeví otázky, pochybnosti, nejistoty. Jsme jako Augustin a chceme se tomu dostat na zub. Chceme to vypátrat, anebo to necháme tak jako zdechnout, pohřbíme to na hřbitov svých úvah a pochybností a necháme to vyhnít a postupem času možná zjistíme, že z té naší víry zas toho tolik nezbylo. Chceme se dostat na zub, chceme najít odpovědi na ty svoje otázky upřímně. Hledáme je upřímně? A pokud ne, čím to je? Je to naší leností? Je to tím, že ve skutečnosti nás ten Pán Bůh a skutečnost a člověk zas tak moc nezajímá? Mnohem víc nás zajímá gáblík? To je jedna možnost, že ve skutečnosti nemáme zas tak živý zájem o to objevit skutečnost. A druhá možnost je to, že se vlastně bojíme toho, co bychom objevili. Že se možná bojíme, že kdybychom šli k pramenům a hledali pravdu, že bychom možná došli k něčemu, co by narušilo naši víru. A tak to radši necháváme někde zazděno a radši se na to nebudeme ptát, necháme to nespochybněné, ale to naši víru neposiluje, ale oslabuje. Je-li Kristus pravda, je-li katolická církev, církvi, kterou založil Kristus k tomu, aby hlásala jeho evangelium, taky pravda nikdy nemůže uškodit skutečně. Může jí bolet. Pravda velmi často bolí, podobně jako dezinfekce. Může se nám zdát, že pravda mluví v náš neprospěch. Když jsme příliš dlouho si hověli ve slepotě a v přeludech. Ale neochota dostat se věcem na zub je ve skutečnosti velmi často způsobená strachem, co bych vlastně objevil, kdybych ty věci rozkryl, kdybych se dostal k jádru věci, co bych tam našel. Nemusíme se bát. Možná tam budou věci příjemné, možná tam budou věci nepříjemné, ale cokoliv tam v hlubině najdem, tak nás může přivést blíž k Bohu živému. A o co víc,
v tomhle životě usilovat. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi.